Když si udělám Cambridge certifikát, budu muset dělat maturitu z angličtiny? Ano i ne. Pokud si uděláš nějakou mezinárodní zkoušku z angličtiny, například právě to Cambridge v úrovni B1 a vyšší, tak nebudeš muset skládat tu školní část maturity, což znamená psát sloh a dělat ústní. Didakťák ale certifikátem nahradit nejde. Ten budeš muset psát, i kdyby jsi udělala zkoušky na úroveň C2. Pokud o Cambridge certifikátu uvažuješ, tak doporučuji si udělat rovnou FCE, což jsou zkoušky na úroveň B2. Ty se totiž potom uznávají na některých univerzitách jako místo přijímaček, zkoušek nebo jako potvrzení úrovně, pokud chceš vyjet na Erasmus. Máš strach z maturity z angličtiny a konkrétně z didaktického testu? Tak si pořiď můj online kurz na Didakťák z angličtiny, kde se naučíš efektivní postupy do testu, zopakuješ si a procvičíš nejčastější gramatiku a projdeš si se mnou všechny didaktické testy od roku 2016. Odkaz je v popisku profilu.